Takže zdravím vás. Rozhodl jsem se udělat takové video, kde vlastně vás obeznámím s tím, co mám vlastně k dispozici. Že to není jenom aplikace, kterým se věnují, ale máme nějaký ty přístroje na tu detekci. Tím aplikacím se věnujeme kvůli tomu, že je to k vám jako víc přístupné, kdežto na ty přístroje potřeba docela dost dlouho čekat po objednávce a jistě nejsou zdarma. Takže vám představím ty možnosti, které mám. Já jsem si jich tady pěkně rozložil. Takže tady máme ion tester, který vlastně bude testovat částice v okolí, jestli jsou kladně nebo záporně nabitý. Pro představu, ionizátory nebo vodopád v přírodě nabíjí záporné částice, kdežto se datuje, že kolem paranormálních javů stoupají kladné ionty, že dokážeme tuto vychýlku tímhletím malým detektorem vlastně zjistit. Osobitně má to význam i pro zdravotní účely, kde záporné částice prospívají tělu, vplývají dokonce až na krev a celkovou pohodu organismu. Ty záporné ionty jsou tělu prospěšné. Další z detektorů je paratronik. Dělí nám jednotlivé energie, pozitivné, neutrálné, EMF energie. Při narušení v tom prostředí v blízkosti toho detektoru nám preblikají vlastně kontrolky podle těch barev. Další z detektorů je RF detektor, který měří rádiové vlny a jejich poruchy v okolí. Dokáže nám detekovat docela na velkou vzdálenost až do 10 metrů nějakou aktivitu, nějaký ty vzruchy rádiový. Čiže vlastně když používáme IPSB 7 box, ten se zakládá na základě těch radiového rušení a ovlivnění těmi entitami, tak rovnak můžeme tímhletím zaznamenat paranormální úkazy a dokonce ještě aj směr, odkud jdou. Tady máme Ghostmeter Pro, který má 4 módy. První zaznamenává krátké vlny magnetické silného rázu, které jsou příznačné pri novovzniklé paranormál aktivitě. Druhý mod zobrazuje dlouhý vlny MF slabého rázu, které jsou příznačné pro té historické aktivity. Pak máme čistý EMF detektor a čtvrtý mod je, kde nám zobrazí prítomnost, horné oranžové se rozesvítí, že je prítomná nějaká entita a pak nám bude vlastně preblikávat s tím, že jedno bliknutí znamená ano, dva bliknutí ne. Takže je to aj komunikační prostředek tohleto. Dál máme detektor, který nám dělí magnetické pole od elektromagnetického pole, je to znázornění ve dvou ikonkách současně, takže je to docela dost přínos v rámci toho vyšetrování, aby jsme takhle rozdělili tyto energie taky tak. Tenhle ten je známý a docela běžně dostupný elektromagnetický detektor a zobrazí nám to vlastně v digitální podobě. Tady máme klasický PSB 7 box s výstupním reprákem. Já mám pak ještě jeden reprák, který se dá použít celkem jinak pro zprostředkování zvuku, aby byl slyšitelný víc. Tady máme měřič vetru a teploty, takže při nějakém proudění vzduchu se nám vlastně roztočí ta vrtulka a ukáže nám rychlost toho vetru a i teplotu. Tady mám jeden ze 6 krabiček EMF statických detektorů,
který docela hodně svítí při narušení. Dokáže se to rozestavit teda v tom prostředí, v okolí, na kamery je to docela dobré vidět, když začne svítit a blikat. Docela dobré pro to testování a natáčení. Tady máme vlastně laserový teploměr, dosah 2-3 metry. Není to až takový velký, když je to ten obyčejnější, samozřejmě jsou i dražší varianty. Pak máme tady laser. Dokáže vlastně vytvořit tu síť z bodu, laserovou síť. Při narušení vlastně vidíme i v prostoru, že něco vlastně se pohybuje mezi těmi paprskami. Takže taky jedno z detekčních věcí. Experimentuje se rovněž s UV světlem, takže toto je lampa, klasická noční lampa, do které jsem vlastně dal UV žárovku 40. Takže nám osvětlí klidně jednu místnost, nám osvětlí v UV světle pro experimentování a co bude dál. Takový příruční laser a síťka je i tady tohleto ve formě jako kdyby pera. Takže buď to pustí jako síť proti nám, anebo dokáže se odmontovat ten krajíček a jeden paprsek do dálky. Tady máme detektor, no ne detektor, ale diktafon, který samozřejmě slouží pro záznam EVP. Tady máme baterku s infrasvětlem. Baterka s UV světlem. Digitální foťák, full spektrum, Samsung teda, který má optický a digitální zoom. Digitální foťák jen s digitálním zoomem. To ostření není až takové tip-top zrovna, ale už mám podřízený vlastně záznam i tímhletím obyčejným foťákem, což je jeden z těch nejlepších, co zatím jako bylo z těch fotek. Pak sice na stůl jsem nedal, ale mám tady Wi-Fi infrakameru se světlem. To už ty videa byly vlastně zaznamenány víckrát. A dokáže to docela pěkně dát silný světlo, udělat docela pěkný záznam. Funguje i na Motion, funguje i na stále vlastně natáčení Imerwere, jak to nastavíte, že bude natáčet celou noc třeba. Když je to teda ale v prostředí někde venku, tak dokáže to vysílat obraz jenom jako s mobilem propojený, ale nezaznamenává osobně nic. Museli byste vlastně nahrávat přímo obraz z mobilu, ke kterému se taky ještě dostaneme. Toto je jedno z manuálních naměření. Vlevo máme teplotu, vpravo vlhkost a kompas, dá se to použít při narušení a nějakých výkyvech. V tom prostředí se ten kompas začne houpat u toho magnetického vzruchu na teploty. Tady mám teda ještě malou infrakamerku se 4 diodami, ta sice osvětlí nějaké 2-3 metry, to je už poněkud slabší, i když dá se vlastně vynést do toho prostředí venku a bude zaznamenávat přímo na vlastní paměť. Pak tady máme pohybový senzor. Bude svítit při narušení v prostředí. Dosah cirka 3-4 metre. Tenhle ten zase pro změnu bude pískat. Když něco ho naruší, tak je to vhodnější třeba na pokoji, který je vzdálenější od nás, který třeba za ní nesnímáme a chceme rychle vědět, že tam něco je. Dál, teda k tým aplikacím, které byly vlastně mnou prezentovány, si
vlastne rozoberajeme. Ghost EVP Radio je to jedna z aplikácií, ktorú sem dosáhnul v tom nejaký ten pokrok, že tvorce tam pridal český a slovenský jazyk. Funguje to na princípu radiového rušení vlastne príjmu v mobilu, kde je nahraný slovník. A na základe výkyvov v tých rádiach alebo podobnosti slov sa z toho slovníka vybere dané slovo. Je to ako zařízení Ovidius, sa datuje, že entity dokážu si vybrať logické slova, pokud nám budú dávať za sebou logický význam. Je to jeden z jejich projevů komunikace. Může říkat ten svůj príbeh a nebo dokonce odpovědě na otázky. Může, nemusí se to podarit vždy. Jo, to není, že si sednu a teďkom chcem s nimi povídat, tak teďkom si se mnou budu povídat. Jo. To zase takhle jednoduchý není. Je to na pokusy, na různé místa, některé entity reagují na to, některé reagují na jiné věci, takže se zameriavam na různé varianty možnosti detekce. Takže Ghost EVP Radio ako zařízení Ovidius, kde padají slova, zobrazuje magnetickou energiu, jak je silná v prostředí a zaznamenává ty slova, teda dají se dát do historického slovníku, který se dá hlídnout kdykoliv pak. Pak jsem vlastně instaloval ten Physic Toolbox, to je vlastně přímo závislý na senzorech, který máte vstávaný v mobilu. Zobrazí světlo, magnetismus, různý ty veličiny, dá to do grafu. Dá se komunikovat kvázi aj s tím, že ho požádáte, pokud ano, ať udělá výkyv v tom prostředí, mobil to zaznamená, takže dá se takhle improvizovat. Pak máme AZ Screen Recorder, to hodně využívám u aplikací, které nezaznamenávají do paměti, ale rovno se prezentují na tom displeji a já to potřebuji uchovat. Je to jedna z aplikací, která je zdarma a docela velmi dobře se s ní pracuje na zaznamenávání. Dokonce já ji využívám i při ty kamere Wi-Fi, jak jsem snímal, jo? Lebo když jsem v prostředí, jak jsem byl na hřbitově, tak ona sama do sebe nebude ukladat, lebo není v pokrytí Wi-Fi, takže neukládá do paměti. A já potřebuju vlastně uchovat záznam, který vlastně natáčím, takže natáčím jenom obrazovku mobilu, a tak se mi ten obraz vlastně uchová v tom mobilu a můžu ho dát do počítače. Takže ten AZ Screen Recorder má asi vyznásobné uplatnění ve více věcech. Prospek jedna z aplikací, která ukáže audio spektrum a vychýlky, ukáže hercové odchýlky. Je to pro zkoumání nějakých hlasů, zvuků v prostředí. Ghost Detector 3DV je to jedna z aplikací, která je vlastně víceméně shodná s RF detektorem, kde zobrazí v okolí poruchy nějaké výkyvy abnormální, dokáže zobrazit asi v jaké vzdálenosti jsou. Po detekování tyhle ty poruchy nahraje krátký úsek, který přímo přehrává. Je možné tam slyšet dokonce i EVP, je možné aj vidět, teda v jaké vzdálenosti asi od nás je. Nejlíp funguje teda, když má mobil v sobě kompas, aby se dokázal určit přesnější směr, kde taková anomálie je. Ne, každá anomálie zároveň musí být paranormální věc, jo, tak je to na zkoumání a podle toho, jak to s námi komunikuje. Ghost Pro VR je nový typ detekce, který zkoumá spektrální odlišnosti, kde zosiluje to spektrum v tom prostředí. A jako víme, že tam, kde jsou entity, oni jsou vlastně spektrální
bytosti, kde můžu dávat různý stín vlastně to prostředí, taky slabunky, jasná věc, že jich vlastně prehlížíme, jsou průhledný, někdy nějaký opar, někdy jsou různě, ale právě s tuhletou aplikací, táto, která je sice taky jako placená, dokážeme vlastně zjistit ty pohyby v tom prostředí a odchylky, video vlastně je zaznamenané na mojich stránkách. No, myslím, že jako je to docela dost dobrý přínos pro zkoumání v tom prostředí, pokud nemůžeme si dovolit drahé přístroje ve formě kinetik, termokamera. Pro nás, pro klasických lidí, který tak je to asi docela výhoda. Pak máme PG Tracker 2016, ten funguje jako na focení neprodělení videa. Ten zase taktéž pracuje se spektrálním světlem. Funguje to princip, uděláte klasickou fotku, ta se uloží do paměti mobilu, pak otevřete ten PG Tracker a zvolíte si fotku, která byla odfocená, to ji začne zápětí testovat, je tam vlastně popis k té aplikaci, jsem taky jako uvedl, je tam množstvo odstínů, roztahuje se to spektrum, dokáže se dávat zoom, dokáže se do ty fotky přímo kreslit, pokud je tam nějaký úkaz na zaznamenání. A je tam vidět potom rovněž věci, které takhle chce, my nevidíme očima. EVP Recorder je zase digitální záznamník v mobilu, ukazuje napak tu krivku zvukovou, která tam je, dokáže lehce pracovat s nahráváním a tříděním tyhle těch nahrávok, jestli něco padlo, nepadlo, jestli jsou tam slova pomocou těch krivek, takže to máme asi takhle z těch aplikací. Jsem za, aby se některé ty věci teda kombinovaly různými metodami, tohle to taky jako mě docela dostálo, takže věřím, že jako ne každý si může dovolit kupovat tyhle ty věci, ale snad něco se povede pro fanoušku anebo pro někoho, kdo se zajímá, tak může to být přínosem. Neměli by zaznamenávat lidé, kteří jsou enormně citovo labilní. Oni jsou velmi pak snadno ovplyvnitelní tímhle entitami a může něco se jich chytit a bude jich hodně jako špatně ovlivňovat do různé míry. Je to už teda téma na něco celkem něco jiného. Pokud si myslí někdo, že jak bylo vlastně prezentované jedním tím knězem a demonologem, že to nejde jako len, jako kdyby otevřít dveře, kouknout se na zlo, pošemrat to po břiše, zavřít dveře a tím to vlastně saslo a skončilo, to není. Někdy se ta entita fakt může na někoho vlastně nalepit a bude mu působit od zdravotních problémů až různých těžkostí v té domácnosti. A vůbec dokážu ve výjimečných případech dokážu vlastně vytvořit škrabance, kousance, různé doteky člověk může cítit. Může způsobovat noční mory, může způsobovat úbytek energie, neznámý úbytek a další takový dost nepříjemný věci, hlavně z dlouhodobého hlediska. Dobrá, tak to je na seznámení asi všechno. Zatím naschledanou.